Sád je již uzavřen. Tak mi ho otevřete, já... Sád... Tak je a po... To bych řekl. Ale dovnitř... Cože? Za prvé, nemáte oblek a kravatu a... To je snad jedno. To není... Jak? Bohužel. Jiný... Poslyš? Možný... Pokud... Mě ta... Jeden si... Tak, ještě bych po tyhle ty zberu... Tak kdyby... Já tohle normálně nedělám, musím... Tak co? To je Ingo? No jas, naps, je to... Jo, sakra! Skvět! A raz, musíme šít... No jo, teda, tyhle ty... Povolení be... Tak... Ten pokud... Do... Stačí, to bych řekl... Ještě jedno... To jsem řekl... No... Ne... A... Ně... Nic... To... Ano, já... Vypne... Tak... Skrz... Ono... No tak... Všichni... Naštěstí... Jo jo, nevšim... Ani ne, tohle je už ne... Jak? No přece... No jo... Postra... Moc... To nestojí... To jo... Dneska... O tom... Ale no tak... Ne... Budu, nebojte... Jak? Tak to... A... Nevím... Tak vám děkuji... Takže... Moc... Zatím... Nemáte za... Nic! Sakra, tam na... Sakra, tam nahoře zas hlídá nějaká gorila. Další setkání s tupcem už nesnesu. Sakra. Nic, voď... To, mluvit s ním ale radši nebudu. Máme spolu takovou nepsanou dohodu, že na veřejnosti se nestýkáme. Nic, voď... Mezi... Sakra... Už ho nechám. Sa... U... Pěkný... Tam nahoře... Můžu... Ty... Ano, to se... Aha, tak... Opravdu? Pan Koch? Pan Koch? Ano, Koch. Jo, takhle. Pokud vím... A jak bych... Tamhle... Moc... To ne... Zatím... Nemáte zač... Gore, výborně. A mě, promiň. A proč? No, už cože? Taky za probo. Jo, no vidíš? A já tak to s... Kde s mohu, že to je? Kde s mohu, že to je? Kde s se mohu, to je? Ps, a... No to... Tak, aha. Ano, co? Pojď. To je jako... Pane, tak hel. Jen si... Tak cigár. Jo, tady jsi. To vím. Fajn. Fajn. Snad... To je pa... Jo, ty ale bu... No takhle je. To jsou přece ty... Noc, jo. Tak to pěkně ubal. A cigarety z asa. Tak. Paráda. Tak. Konceď to, snad mu ne... Tak... Kurt, ne, je jo, já, jo, tak... A teď na... Není pro... Něco... No za... Ne... Dík... Tak... Tak... Ale to je po... Fajn... Přidejte ještě, dobře. Tak ne, pan Koto. A, no, podívej, konec. Pan řík, no to, čem? To jo, to on, dip, co ti třeb, ješ, a co tedy, potřeb, jistě. Ale ne, co, ta skažda, to, co to, no.
Pane... Ano? Pověz... Naše... Aha. Zřejmě. Jo. Díky. No? Proč? Já vím. Člověk? No. Tak počkat. No, si... To je... Tak. To... Sakra, něco podezřelýho. Zamčíno. Vážně? Ust. Lepší, děkuji. Je? Jo, a kdo? Já ne. Tak to prostě. Neměl jo, to ten. Ano, zaved. Přesně. Jo, převlík. Já vy. Co před? Jas. Ten. Cože? Jo, jedno. No jas, tom dopi. No tak, na. Až pa. Vy, Brit, tady to je. Ale ní. Ani. Kruci. Nic. Mám to. Chl, a kdy? Má, mus. Má, teď. A vítězem se stává Anna Bezkovouková! No tak! No tak, pane řediteli, kde vás máme? Nemáte tu náhodou něco přečíst? Co? Pane Bakšusi, pokud to chcete pozlit, tak to není problém. Poslouchejte všichni. Dlouhý léta byl můj vznešený rod Káriů zašlapávan do země takovejma, jako jste vy. Dny vaší slávy končí. Dal jsem vám možnost to dneska vyřídit bez krve, ale odmítli jste. Vy bezduchy, mizerní loutky, jste na nás káli už příliš dlouho. Dneska to všechno končí! Po dnešním večeru bude rod velkýho Dionýse ničím! Dny vaší slávy končí! Smrt Dionýsovi! Au! Co děláš ty krávo? Teda ty vole! Co to má znamenat? Ten mizeru jeden? To jsi byl ty? Ty jsi mi to zničil! Ano, Billy, to si řekl přesně. Ty za tohle zaplatíš! Dej sem král, klaune! To jsem si vybral! Tady jsi skončil. Zapamatuj si tohle. V? V jako vendeta? Ne, V jako Vitonka, vole. Správně, správně, hoši. Jen pana Kária hezky pevně držte. Zelhal jsem! Desetiletí snažení mýho rodu! Tolik nadějí do mě bylo vloženo a já je všechny zklamal! Zničil jsi mě! No jo, ale bez tebe bych to nezvládnul. To máš asi pravdu.
Možná jsi o něco menší idiot, než jsem si myslel. Všecky ty tvoje kousky filmů, dopisy, posměšky a malý urážky po cestě v sobě měly vždycky něco, co mi pomohlo tě nakonec dostat. Byl jsi vlastně něco jako můj parťák. Jidoj. Ne, tam teď půjdeš ty. A to nahodně dlouho. Můžete ho odvíst, pánové. A tobě díky za pokec, Billy. Jo, chlapi, vzadu v zákulisí je v sošce za nejlepší píseň Bomba. Možná byste na to měli zavolat Poldy, já už mám padla. Jasně. No, to byl teda den.